Je tu druhý díl našeho seriálu a s ním první názorný příklad, jak prospěšný je integrovaný operační program pro obyvatele České republiky. Nebude snad přehnané tvrdit, že skoro každý z nás už jej někdy navštívil. Checkpoint. Cílem checkpointu je zjednodušit a usnadnit přístup lidí k vyřizování jejich záležitostí nejen ve velkých městech, ale i v menších městech, obcích, ve výskách, tak, aby nemuseli jezdit do vzdálenějších míst, ale mohli vše vyřídit ve svém bydlišti. Ono zjednodušení spočívá také v tom, že člověk nemusí obíhat několik úřadů k vyřešení několika problémů, či k dostání výpisů z několika registrů, ale checkpoint mu pokud možno co nejvíce těchto úřadů přinese na stříbrném podnose na jedno kontaktní místo, třeba na obecní úřad nebo na poštu. Motem checkpointu je, aby obíhala data, ne občan. Ale teď už k našemu příkladu. Jak bylo zmíněno na začátku, checkpoint najdeme jak ve větších městech, tak i v nejmenších obcích. My jsme si pro větší názornost vybrali druhou variantu. Navštívili jsme vesničku Nečtiny na severním Plzeňsku. Tady museli obyvatelé před checkpointem cestovat na úřady minimálně 30 kilometrů. Museli jsme jezdit buď do Kralovic, když to tam bylo ještě kdysi dávno, ale poslední dobou jsme jezdili hlavně do Plzně, protože tam byly vlastně všechny úřady, ať to byl okresní úřad nebo všechny jiné úřady, které jsme potřebovali pro naše výpisy a tak dále. Zhruba před 3 lety se na místním obecním úřadě dozvěděli o možnosti ušetřit občanům tyto cesty. My jsme byli přizváni, jestli jsme ochotní se do projektu zapojit a jestli se chceme být mezi těma prvníma, který by si checkpoint pořídili. Takže jsme hned jakoby využili ty možnosti, protože skutečně lidi jsou zatížení už takhle dost a pokud by státní správa v těch věcech, který checkpoint poskytuje, se zjednodušila, takže samozřejmě děláme to pro své občany. A služby, které vám checkpoint přiblíží, je jich velké množství, my ale vyjmenujeme jen ty, které zřejmě lidé využívají nejvíce a nejčastěji. Jsou to například výpis z katastru nemovitostí, výpis z obchodního rejstříku, výpis z živnostenského rejstříku, výpis z rejstříku trestů nebo třeba výpis z bodového hodnocení řidiče. No, v dřívějších dobách jsem musel pořád jezdit do Plzně nebo do Kralovic na úřady. V dnešní době dojdu sem na obecní úřad a v dobré spolupráci tady s paní účetní nebo s panem starostou seženu mnohem víc informací než dříve a mám mnohem menší spotřebu času na to. V dnešní době, když něco podnikáte, tak čas jsou peníze, že jo? Tady se to zkrátí. Pokud bychom měli bilancovat, kolik občanů využívá checkpoint, je to kolem 50 obyvatel ročně. Zdá se to na první pohled málo, ale jsme malá obec a i toto číslo svědčí o tom, že checkpoint je využíván. Díky integrovanému operačnímu programu a elektronizaci veřejné správy tak dnes mohou obyvatelé více než 5000 českých měst a obcí vyřizovat své úřední záležitosti snadněji, rychleji a ve výsledku také levněji.